Ahoj děti, tady Luky, já vás zdravím. No, máme hodinu duchů, to jste si možná všimli. No a kde to jsem, tak hele, kde bych to byl? Na zahradě. No, šel jsem se trošku uklidnit, protože je pravda, že emoce začínají hrát, protože se to blíží, hele. Ono už je dneska pondělí, úterý, středa a ve čtvrtek nástup, to znamená v pátek je to tady. A můžu ti upřímně říct, že docela to začíná působit. No a jinak já tak na zahradu chodívám často ven po večerech, protože vždycky před spaním, tak jsem se vždycky snažil jakoby usnout. No a dýchat se právě čerstvého vzduchu a to na zahradě. Takže teď jsem vás zase pozval na takový ten běžný den. Dovolil jsem se vás pozvat. Já vám taky jednou ukážu, co chci. No a jsem tam ukážu taky nějakou takovou tu věc, jak já prožívám třeba večer. Takže já jsem se byl uklidnit na vzduch, protože popravdě začíná se to na mě tlačit. No ale chci vás našet svoji negaci, to ani náhodou. Ale chtěl jsem se s vámi podívat taky ven. No a jinak tak bylo odstreamováno, no a já teď tím způsobem přemítám a teď budeme přebolovat tašku. A jako v úterý myslím, no, dneska už je pondělí, takže tu tašku a já se těším na ráno, protože ráno budu koledovat. Hody, hody. No a pouze doma. Jo, pro ty závěstivce, kdyby to říkal, kam půjdeš koledovat, kluky, no tak dům, doma, jo. Budu koledovat na Šárce. Takže to je jídno, pak už se zblázním. Přátelé, mějte se hezky, opatrujte se, ahoj Luky, čau.